Ještě jednou, nejedná se o změnu parametru, jedná se o úpravu okruhu lidí, kteří o dávky budou žádat. Předpokládáme, že k nadužívání dávek dochází. Máme ty čísla, máme ty analýzy. Je to vesměs o hodně víc ve velkých městech než v malých městech a obcích. A o ty lidi půjde, o ty úspory případně půjde. Ty peníze nepoputujou dál do státního rozpočtu, do jiných kapitol. Ty peníze předpokládám, i pokud já budu mít nástupce, tak s nimi naložím velmi, velmi zodpovědně. Já už dneska mám na stole s paní ministryní financí, jsem konzultovala dvě varianty možného navýšení příspěvku na péči u zdravotně postižených, u těch, kteří to potřebují. Takže budu velmi ráda za každých 100 tisíc, 100 milionů korun, které se ušetří. A předpokládáme, že by mohlo jít tím nadužíváním až od 1,5 až 2 miliardy korun, které poputují opravdu těm potřebným. Druhá novela, kterou jsme připravili a kterou máme opět v Legislativní radě vlády připravenou, je novela zákona 111, to znamená novela zákona o hmotné nouzi, která se týká o doplatcích na bydlení. Doplatky na bydlení jsou dnes dávkou hmotné nouzi, pobírají je pouze osoby, nebo můžou o ně žádat pouze osoby, které jsou na hmotné nouzi, berou příspěvek na živobytí, pobírají a žijí buď v bytě, ale velmi často z 80% žijou v těch nestandardních formách bydlení. To jsou ubytovny a další zařízení. Těch dávek je na rozdíl od příspěvku na bydlení, který se týká 200 tisíc domácností. Tady hovoříme o 45 tisících domácností. Z těch všech je 80% v ubytovnách. Já si jenom připravím podklad tady. 8,5 tisíce dávek je v ubytovnách. Když si vezmete číslo, že je asi 250 tisíc dávek měsíčně a to číslo je teď z března, tak 8,5 tisíce dávek je v ubytovnách. Celkem se jedná o 13,5 tisíce lidí, které vyplácíme do asi tisícovky ubytoven. Jsou to lidé, kteří jsou v hmotné nouzi, mají problém a stát jim pomáhá. Berou krom příspěvku na živobytí další dávky, další podporu ze systému státní sociální podpory a vedle toho, anebo pokud jim nestačí příspěvek na bydlení, které dostanou ve státní sociální podpoře, pokud jsou v bytě, dočerpají si ještě doplatek na bydlení, tak, aby se nedostali pod hranici životního minima. Lidé, kteří jsou v bytech, lidé, kteří jsou v ubytovnách, čerpají pouze doplatek na bydlení. To je tato dávka, o které hovoříme. Ta se taky odvíjí od normativů, které jsou stanoveny v dávkách státní sociální podpoře v příspěvku na bydlení. Tady ovšem hovoříme, bylo tomu tak, že to bylo do výše 80%, a teď hovoříme, a zase je to jenom posléze poté, kdy jsme vyhodnotili to, kolik to opravdu dávka činí, kolik je to na metr čtvereční, kolik to je na postel, jednu v ubytovně. Pokud se sníží i z 80 na 60%, hovoříme asi o 1100 korunách pro jednotlivce. Pokud je to vícečlenná rodina, je to 700 korun. Pokud hovoříme o 1100 korunách, o kterou dostanou méně, tak vám k tomu řeknu druhý fakt. 95% lidí, kteří žijou na ubytovně, dnes nevykonají ani 20 hodin veřejných prací. Všichni jsou vedeni na úřadu práce, nebo velká většina z nich, a podstatná většina z nich, 85%, má výjimku. Má malé dítě, zrovna je nemocen, je dlouhodobě nemocen, nemůže z nějakého důvodu pracovat. Nepracují vůbec.
pracují z nich, a to jsou statistiky a jsou to jasné čísla a jsou to informace z lokalit, jako je Ústí, Karlovarský kraj, Moravskoslezský kraj, jenom veřejné práce z nich odpracují celé 3%. A vůbec jim nevadí, že z částky životního minima, které je 3410 korun, spadnou na 2200. Spadnou na existenční minimum. Tito lidé pobírají existenční minimum a velmi lehce by mohli šáhnout na 3410 korun. Nepotřebují. Víte proč? Mám tady jednu ubytovnu za mnohé ubytovny a zrovna to je ta, o které se dnes hovoří v Ústí. Ten ceník služeb, který mají ubytovny, ale jsou velmi tajné a dostanete se k ním jenom, když vás pozvou dál. Čaj byste se nevypili, ale pokud to projdete, vidíte ty otřesné podmínky, ve kterých žijí. Otřesné, plné štěnic, jiných zvířat a jsou to místnosti 12-metrové, ve kterých žijou 3, 4, 5 lidí. Velmi tajný ceník, který visí a který jenom náhodou moje asistentka vyfotila, protože nemohl přijít do ubytovny nikdo, kdo by jenom zaváněl tím, že je novinář. Tak tady se hovoří 5860 korun za takovouto postel hradí lidé v ubytovnách. Ale hradí to lidé, kteří jsou na hmotné nouzi. Když si vyjedete tuto konkrétní ubytovnu a jednotlivé lidi, kteří v ubytovně žijí, přijdete na zajímavou věc. Oni čerpají plnou výši, ale ta zdaleka neodpovídá výši, kterou ve skutečnosti hradí. My se snažíme, a jestli za 4 roky, a stát se snaží, a je to fajn, pokud za 4 roky zdvojnásobí miliardy do sociálních služeb, je velmi důležité, aby se postaral kraj, aby se postarala obec, aby se postaralo město. Nevím proč, možná je to jenom shoda náhod a opět možná jenom proto, že to je před volbama, ale já věřím tomu, že se tomu všichni takto intenzivně budete věnovat i po volbách komunálních a strašně moc bych si to přála a věřte, přáli by si to i ty lidé. Protože o co jde? Jde o to, abychom je z těch ubytoven a z těch nestandardních bydlení vytáhli a opravdu jim pomohli, dostali je do standardních bytů, do lepších podmínek, kde budou moci čerpat příspěvek na bydlení. Velmi často zmiňovaná situace v Ústí. Já jsem samozřejmě v úzkém kontaktu, i protože jsem přišla ze Středočeského kraje, možná proto k těm radním nemám daleko. Velmi často konzultujeme a já bych vám chtěla říct, že podmínky jak jedné novely, tak druhé jsou velmi pravidelně diskutovány se všemi radními přes sociální věci. Zejména s Ústím, s Karlovarským krajem a Moravskoslezským krajem. A pokud v kolečku v mezirezortního připomínkového řízení kraje vložili připomínky, tak jste si také možná všimli, že je minulý týden, nebo to bylo možná už před minulý týden, všichni stáhli. Jenom proto, že jsme si sedli a řekli jsme, parametry jsou ty, o kterých jsme hovořili, ještě jsme normativ z 50 původně navrhovaných procent navýšili na 60%, takže všechny kraje souhlasí a všechny kraje odsouhlasili tyto podmínky. A odsouhlasili to sociální radní a odsouhlasili to vedoucí odboru sociálních služeb. To jsou lidé, kteří přesně pracují s lidmi v tom daném regionu. To jsou ti, kteří to dnes řeší. To jsou ti, kteří mě dnes ráno volali jako pan náměstek Klika z Ústeckého kraje, protože včera měli koordinační výbor a byl minulý týden a bude v pondělí koordinační výbor a bude se to řešit. V pondělí na koordinačním výboru budu asi s nima, ale oni se z toho opravdu nehroutí. To, že pan Brož dneska připravuje, teď si představte paradoxně, demonstraci těch lidí z těch dvou ubytoven, protože chtějí zůstat v těch ubytovnách. No kdo to asi zorganizoval? Pokud na tuto ubytovnu, kterou jsem vám ukazovala, ročně majitel dostane 4,5 milionu korun. Kdo té protesty asi, kdo těm lidem asi radí? Víte, jsou mnozí z nich, kteří vám řeknou, nechceme vám říct, kdo je majitelem. Možná byste byli sami překvapeni.
Je to mnoho politiků, kteří jsou majiteli bytů, majiteli ubytoven, majiteli těchto podmínek, na které pomáhá stát. Já děkuju, ale je to velmi smutné, protože pokud vám tady ukážu obrázky, já nebudu jmenovat, tak možná mnozí z vás jste tady, anebo možná chybí dnes kolegové, který taky některé nemovitosti vlastní. A pokud opravdu chceme řešit a chceme pomáhat, tak myslím si, že stát je tady od toho, pokud miliardy vynaloží, aby peníze opravdu šly těm, kteří to potřebují, nikoli v těm, kteří obchodují a kteří na tom založili svůj biznis. Pokud obce prodaly a města prodaly kapacity, které měly takto určeny a mohly plnit tuto funkci, nezbývá nic jiného, než pokud to zkonzultujeme a vytvoříme podmínky s Ministerstvem pro místní rozvoj, s Ministerstvem financí, pomůžeme obcím ty kapacity vybudovat, protože jiná možnost není. Jiná možnost není. Ty lidé někde ubytovat musíme, ale na druhou stranu, a moc se omlouvám, těch 14 miliard v sociálních službách je i proto, abychom s lidmi pracovali. A pokud berou desítky tisíc a vedle nich žijou lidé, kteří si platí hypotéky, chodí do práce, desítky tisíc postižených lidí, kteří chodí do práce, tak aby se jim taky vyplatilo pracovat. Aby byli nuceni ukázat tu vůli, že chtějí bydlet tak, aby se jim bydlelo lépe. Takže co říct závěrem? Mám tady a můžu mluvit asi do odpoledne. Tady se mě pan kolega ptal, jak na dlouho to je. Mám tady asi 20 příkladů spočtených na konkrétních číslech. Ty příklady se týkají nároku před dávkou a nároku na dávku po případném přijetí těchto novel. Pokud, jak bylo avizováno pan nástupce, nový ministr, pokud bude uvedené novely stáhne, bude mít na to právo, samozřejmě. A budeme pokračovat dál, tak jak jsme pokračovali posledních 5-6 let, kdy se obcím vyplatilo prodat nemovitosti, nebo s lehkým srdcem prodali, a majitelům, soukromým firmám, který určitě neprovádějí tuto službu bez zisku, se vyplatilo ten biznis rozjet. Já bych si strašně moc přála, aby jste se tomu věnovali nejenom před volbama, ale také po volbách. Věřte tomu, že tak činíme poslední měsíce. Od prvního dne, kdy jsem na ministerstvu seděla, protože tuto situaci znám i z úrovně kraje, i z úrovně města. A moc bych si přála, aby opravdu, pokud novely doputují sem, protože to zcela výjimečné, že se věnujete, dle mého, jsem tady krátkou dobu, ale že se věnujete novelám, které vůbec jenom někdo připravil a jsou v připomínkovém kolečku. Tak pokud uvedené novely přijdou sem, tak věřte tomu, že jsou zpracovány dle mého názoru velmi zodpovědně. A to, čemu mají přispět, je pouze zabránění nebo obmezení zneužívání a nadužívání dávek. To znamená peněz, které můžou pomoct někde jinde. A byť do doby, než vyjde nový zákon o sociálním bydlení, anebo vyjde několik novel, které budou vzájemně provázány, ale to určitě zcela jistě cítíte a vy jste tady odborníci a máte velké zkušenosti, že to není běh na 1, 2, 3 měsíce, ani běh na 1 rok. Ale pokud vím, že už teď můžu provést něco s tím, že peníze jsou zneužívány, jsou to veřejné peníze, tak možná mě odsoudíte. A možná dál budete vykládat v médiích ty velmi zavádějící informace. Klidně, je před volbami, je potřeba se zviditelnit, ale věřte tomu, že návrhy, které jsou připraveny dnes a jsou v kolečku, byly připraveny s tím nejlepším úmyslem, jenom zabránit zneužívání, bez toho, abychom omezili, naopak, abychom mohli někde jinde pomoct těm potřebným, kteří tu pomoc potřebují mnohem více. Děkuji mockrát. Tak já také děkuji paní ministryni.
Vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci, vážení členové vlády, dobré dopoledne. Než pozvu další řečníky s přednostním právem, mám tady nějaké omluvenky, takže omlouvá se nám pan poslanec Rostislav Vyzula mezi 9.45 a 13.00. Omlouvá se nám pan poslanec Zdeněk Ondráček od 10 do 12 hodin z důvodu pracovního jednání mimo sněmovnu a omlouvá se nám pan poslanec Jan Kubík mezi 10 a 12 hodinami také z pracovních důvodů. A nyní prosím pana předsedu Bartoška s přednostním právem a připraví se paní ministryně Dostálová. Děkuji za slovo, pane místopředsedo. No, v několika věcech se s paní ministryní shodnu. A to je to, že je potřeba zabránit biznisu s chudobou, protože to, co se děje na ubytovnách, je skutečně hanebnost. A v řadě případů dochází k zneužívání sociálních dávek a jsou z toho živi lidi, kteří osudy lidí, kteří ubytovávají, vůbec nezajímají. A v tom se shodneme a tam je jednoznačně potřeba tomu zamezit. Na druhou stranu je potřeba si uvědomit, že v této republice nejsou jenom samé sociální případy a zneužívači sociálních dávek. V této republice je velká řada lidí, kteří pouze mají nízké příjmy a jinak se pečlivě starají a jsou zodpovědní a tam je důležité, aby nebyli poškozeni případnou reformou. Vzhledem k tomu, že jsem pochopil, že většina stran nemá vůli schválit dnešní program, tak jsem vystoupil s přednostním právem, protože standardně se v tom případě poslankyně a poslanci nedostanou k tomu, aby měli možnost vystoupit. Z toho titulu vystupuji s přednostním právem. Na začátek bych chtěl říct, že si vážím toho, že Piráti, STAN a TOP podpořili svolání této schůze, protože já si nemyslím, že toto jednání dnešní je zbytečné. Já si naopak myslím, že díky tomu, že se to téma zvedlo, tak v průběhu toho procesu byly přenastaveny ty původní parametry, s kterými MPSV nejprve přišlo. Takže já si myslím, že ten tlak je užitečný a je důležitý. Vy říkáte, paní ministryně, že máte řadu výpočtů. Já zas můžu konstatovat, že mám k dispozici výpočty od Platformy pro sociální bydlení a ty s váma plně nesouzní. Tam samozřejmě shoda je v tom, že oni budou mít nároky na dávky, o kterých mluvíte, ale v konečném důsledku dojde k jejich ponížení, to znamená, ty rodiny budou na tom ekonomicky hůře. Ale znovu říkám, vy máte své výpočty, já mám své, můžeme si k tomu sednout a můžeme si o tom popovídat. Tam, jestliže se odkazujete na jednání krajů, tak dovolte, abych ocitoval tiskovou zprávu Svazu města obcí ze včerejška, kdy její předseda říká, že změny v sociální oblasti mohou mít bez hlubší znalosti problematiky a předchozí odborné diskuze zásadní vliv na život nejkřehčích občanů, tedy zdravotně postižených seniorů a sociálně slabých, a také těch, kteří by bez pomoci státu spadli do chudoby. Tam je zajímavé načasování, že vlastně ta změna předpokládaná by měla nastat od 1. ledna 2019, říkám to dobře. To znamená, změna v souvislosti s bydlením přichází v zimních měsících, přichází v lednu, kdy v České republice ještě stále je zima a řada lidí může být vystavená nejistotě, co se v zimě a v mrazu s nimi bude dít. Říkáte, že je to zodpovědnosti města obcí. Samozřejmě, že města a obce, každý, kdo byl někdy komunálním politikem, ví, že starostové se poctivě starají o svoje lidi. Ale jestliže v tak klíčové věci vypadne podpora státu, tak to jde mimo kompetenci starostů. A zde mi dovolte ještě jednu věc. Vy opakovaně říkáte, aby jsme se o to starali nejenom v předvolebním období. Můžu vás ubezpečit, že zeměkoule se nezačala točit tím, že ANO vstoupilo do politiky a vy jste se stala ministryní. Za sebe mohu konstatovat, že jsem navštívil řadu ubytoven, Varnsdorf a řada dalších. Této problematice se věnuje dlouhodobě. A je potřeba si uvědomit jednu věc, že to téma je skutečně dlouhodobé, bolestné a dlouhodobě neřešené. Vyjma předchozí vlády, která upravila tedy platbu ubytovnám. Ale chce to ještě razantnější zásah, v tom s váma souhlasím. Je potřeba si uvědomit, že to řešení nejsou pouze dávky. Lidi potřebují především byty.
Oni potřebují mít kde bydlet. Já už tady marně víc jak 3 roky a v předchozím volebním období jsem řešil s MMR i s ministerstvem financí, opakovaně probíhaly jednání o tom, že je potřeba upravit Státní fond rozvoje bydlení, že je potřeba usnadnit čerpání obcím, že je potřeba umožnit, aby obce mohly stavět a podpořit svůj bytový fond, že je důležité, aby z toho kruhu vypadli drazí developeři a drahé hypotéky, že je potřeba lidem umožnit bydlet za rozumné peníze. Vždyť dát bydlení je lepší než dát dávky. Nedělejme z lidí sociální případy, když sociální případy nejsou. Lidi jsou kompetentní, ví, co potřebují. Tím, že jsme upravili trh s hypotékama, tak jsme vzdálili možnost řadě lidí, aby si dosáhli na vlastní bydlení. Ale nenabídli jsme nic proti tomu pro lidi, kteří bydlet nemohou, kteří prostě mají nižší příjmy. Přes 3 roky řeším s rezorty, které spadají pod ANO, možnost, aby se upravily podmínky Státního fondu rozvoje bydlení, aby jsme těm starostům umožnili šahnout si na peníze od státu. Ale nikoliv jako dotace, že se jim ty peníze dají. Lidovecký projekt počítá s tím, že my říkáme, půjčte si peníze od Evropské investiční banky, teď ministerstvo dopravy si půjčilo, myslím 100 miliard na opravu dvojek a trojek. My říkáme, půjčme ty peníze, ale nastavme parametry tak, aby se formou nájmu černé nuly tyto stavby zaplatily. To je takový Marshallův plán pro města a obce. My říkáme, starostové mají staré objekty, stát má nevyužívaný majetek, není potřeba zabírat nová orná půda, pracujeme s brownfieldy, pracujeme s majetkem, který ty obce mají, ať si zpracují projekty a udělají tam obecní byty. Tím, že z toho vypadnou banky, tím, že z toho vypadnou drazí developeři, někdo to samozřejmě postavit musí, ale nikoliv, že to postaví developer a prodává to s přemrštěným ziskem, tak naše výpočty vychází z toho, že jsme schopni ten nájem dostat zhruba o 30 až 40% dolů. Dáme lidem bydlení, ne dávky. Neděláme z nich sociální případy. Starostové jsou připraveni, ale říkají, prostě ty podmínky jsou strašně komplikované. Je to jednoduché. Nechť mají starostové připravené projekty, ať už přes stavbu brownfieldu nebo i případně stavbou na zeleném. Nechť stát jednoduchými a srozumitelnými podmínkami Státního fondu rozvoje bydlení umožní, aby starostové postavili tyto bytové fondy a nabídnou je lidem. Teď přeci každý starosta chce, aby v jeho obci a městě lidé bydleli, aby tam zůstali. To nebude řešení jenom pro Prahu, to bude řešení i pro malé obce. Jestliže ty lidi budou mít možnost zaplatit nájem tak, aby ho zaplatili ze svých příjmů, rádi to udělají. Věřte tomu, že lidi nejsou nadšení z toho, že musí přijímat dávky od státu. To znamená, jestliže dokážeme postavit a umožnit starostům, aby měli levné peníze formou půjčky od státu za téměř nulový úrok, protože v současné době jsou peníze laciné a kdyby se to realizovalo před těmi 3 roky, kdy jsme to chtěli řešit jako lidovci, tak ty peníze na trhu byly ještě lacinější. Měli jsme odkonzultováno, že Evropská investiční banka byla schopna půjčit velký objem peněz České republice za 0,0 nic s garancí na 20 let. Jestliže umožníte půjčit obcím peníze, kde budou té mizivé úroky, tak věřte, že každý starosta si to rád půjčí, protože ví, že formou těch nájmů, které ty lidi budou platit, tak to zaplatí, že si nezadluží do budoucna svoji obec. A je potřeba si uvědomit, že starostové o to zájem mají. A historicky to existuje. Na jižní Moravě náš bývalý hejtman Stanislav Juránek tímto způsobem postavil víc jak 1000 bytů. Je to projekt, který lidovci mají oskoušený v praxi. My ho známe, my ho umíme, my ho realizujeme. Bohužel za sebe mohu konstatovat, že nezájmem MMR a financí prostě se to nerealizovalo. My jsme dopředu upozorňovali na to, že nájmy jdou nahoru, že bydlení se bude, jako dostupnost bydlení bude horší a horší a že musíte lidem umožnit, aby bydleli. A je potřeba od sebe odlišit dostupné bydlení a sociální bydlení. Jasně,
je část lidí, které potřebují, aby jsme je doprovázeli, abychom je doprovázeli, ale sociální bydlení je o tom, že ty lidi zkompetentňujeme, že na to napojíte sociální služby, terénní sociální práci. Ale většina lidí je kompetentních. Oni akorát mají nízký příjem a nemůžou si zaplatit drahý nájem. To není o tom, že mají problémy, nechodí do práce. Ne. Vraťte lidem hrdost a sebevědomí v tom, že jim umožníte bydlet, aby nechodili po ubytovnách. Řešení není to, že rozdáte lidem peníze. Řešení je to, že umožníte, aby starostové si mohli vybudovat a posílit svoje bytové fondy ve svých městech a obcích. A když mluvíte o tom, že je obtížné se dostat k ceníku bydlení, opět si myslím, že ta správná cesta, která je posílit kontrolu v terénu. Přeci základem dobré sociální práce je práce v terénu. My potřebujeme lidi, kteří budou chodit, sociální pracovníky, kteří budou chodit do terénu, budou kontrolovat, kde se bydlí, jak se bydlí, kolik lidí je v místnosti a jaké peníze. Ale musíme my na to měnit zákon? Nemusíme. My přicházíme zase s novou normou, s novým zákonem, zase vymýšlíme nový konstrukt. Teď se zeptejte těch lidí v terénu, kteří říkají, co nám to furt mění, podle čeho máme kontrolovat, jak máme konat. A není to jenom v sociální oblasti. Jasně, do určité míry doznívá sociální reforma ministra Drábka, který zmasakroval tehdy sociální pracovníky a vyházel jich tolik, že v podstatě terénní sociální práce musela rezignovat kvůli tomu, že měla málo lidí. Ale tahle kapitola už je za náma, to už je moc dlouho. Teď je to přeci pouze o tom, že vyšleme ty sociální pracovníky do terénu. Jestliže stát něco platí, má právo to kontrolovat. Jestliže platím někde příspěvky a doplatky na bydlení, mám právo vědět, kolik lidí bydlí v místnosti. Mám právo vědět, jaké jsou ceníky. Jak je možné, že to nefunguje? Prosím? Já bych chtěl poprosit poslance vleve a poslankyně v levé části sálu, aby nepokřikovali na řečníky, aby se stišili. Děkuji. Já se vrátím k tomu, co jsem říkal. Tohle to je ale projev slabosti státu. Jestliže bude jasné zadání, že prostě my to chceme kontrolovat a ty informace chceme vědět, tak je prostě jako stát, jestliže je platíme, mít budeme. A kdo nebude spolupracovat, nemá právo na to, aby dostával peníze od státu. Jestliže lidi, kteří neplní hygienické normy a ubytovávají lidi víc, než jich tam má být, nemají právo na peníze od státu. Je to mnohem víc o důraznosti státu a Ministerstva práce a sociálních věcí a úřadu práce a práce v terénu, že jestliže říkáme, že prostě poskytování dávek má nějaká pravidla, tak je budeme vymáhat. Ne, že budeme měnit zákony a budeme věřit tomu, že když se mění zákon, že nám systém začne fungovat. O tom to není. To už jsme se opakovaně přesvědčili. Nejprve přemýšlejme o tom, jak využít nástrojů, které máme k dispozici. Nejprve přemýšlejme o tom, jestli jsme schopni řešit danou situaci v rámci toho, co umíme a co existuje. A ne měnit zákon. Změna zákona není řešení. Změna zákona je to, že stát bude vymáhat to, co mu náleží. Takže za nás, za lidovce, můžu říct, že řešením je podpora výstavby obecních bytů, podpora bytového fondu, umožnění lidem důstojné bydlení, aby dosáhli, měli nájemné bydlení, měli obecné bydlení za peníze, které si mohou dovolit. Nedělejme z lidí sociální dávky, ale naopak vraťme jim důstojnost, tím řekneme, ano, já jako starosta pro tebe mám bydlení, protože pro mě je důležité, aby ty, který zde chceš zůstat, si mohl dovolit bydlení, mohl si zde zůstat, já o tebe stojím. Pomožme těm starostům v terénu a nedělejme z lidí sociální případy. Děkuju. Já také děkuji. Já poprosím nyní paní ministryni Dostálovou a za ní je přihlášen o 4 další řečníci. Takže prosím, paní ministryně. Tak dobré dopoledne, dámy a pánové. Já jenom na začátek, já si skutečně myslím, že dneska toto není dobrá platforma pro to, aby jsme tady tyto věci debatovali.
Já jsem skutečně přesvědčená o tom, že já jsem pozvaná na sociální výbor s paní kolegyní Jarkou, to samozřejmě diskutujeme velmi intenzivně. To je opravdu debata pro zainteresované lidi, kteří samozřejmě mají k tomu co říct, aby jsme si tyto informace vyměňovali. A o to smutnější mě přijde pohled doprava, když pan Čižinský svolá tuto schůzi, my se všichni postně připravíme a on tu není. Tak já se ptám, jako komu já to budu vyprávět. Já jsem samozřejmě moc ráda, že se o to zajímají kolegové z Pirátů, protože s paní poslankyní skutečně některé věci řešíme. Oni přicházejí jako partneři s některými velmi dobrými podněty. Je jasné, že například to sociální bydlení jako takové musíme samozřejmě řešit jinak v menších městech, jinak ve větších městech a tak dále. Jenom ještě malá reakce na to, co tady říkal pan kolega Bartošek. Samozřejmě ano, my máme připraveno i jednání spolu. Dostupné bydlení je velká výzva do budoucna. Na druhou stranu, já jsem si samozřejmě vytáhla to, co Státní fond rozvoje bydlení dělá. Státní fond rozvoje bydlení už dneska má program Výstavba, se to jmenuje. V programu Výstavba je zhruba 500 milionů ročně pro obce jako zvýhodněné úvěry, pro bydlení, nájemní bydlení, ne vlastnické, nájemní bydlení s potenciálním regulovaným nájmem, který je 57,20 na metr čtvereční. Je to za zvýhodněný úvěr 0,75. A jestli pak víte, jaká je poptávka? Za poslední 3 roky 23 projektů. Takže já jsem samozřejmě na základě těchto výsledků jsem komunikovala se Svazem města obcí a ptám se starostů, co je, proč nechcete ty úvěry, v čem vlastně ta brání, ta výstavba. A oni se na mě tak vždycky podívají a říkají, když paní ministrině, bychom radši dotace, my nechceme zvýhodněný úvěr. Takže rozumíte, my musíme samozřejmě řešit ty věci z různých úhlů pohledu, tak aby jsme starostům pomohli. Na druhé straně starostové skutečně, a tady naprosto souhlasím s panem Bartoškem, že cesta není to všechny dostat z tržního bydlení a dostat je do sociálního bydlení. Ale je skutečně skupina lidí, ono jich není mnoho, které mají nějaké problémy a stát by jim tady měl pomoci těm obcím, proto přicházíme se zákonem o sociálním bydlení. Je to ale, jak už to říkala moje kolegyně, rozděleno mezi několika rezorty, kde my spolu velmi úzce spolupracujeme. Na úrovni Ministerstva pro místní rozvoje je takzvané grémium k sociálnímu bydlení, kde skutečně řešíme s partnery všechny ty problémy, ale vedle toho je samozřejmě gro skupina rezortů. A tam není jenom já a paní ministryně Němcová, tam je samozřejmě paní ministryně Schillerová, pan ministr Pelikán, pan ministr Metnar, protože je samozřejmě potřeba potom pod ministerstvem vnitra dělat některé věci a tak dále. Takže já jenom jsem chtěla tady všechny ujistit, že skutečně to řešíme. Ono dneska paradoxně je velmi dobře zase tato sněmovna, protože dneska v jednu hodinu začíná vlastně sběr žádostí do integrovaného regionálního operačního programu na sociální bydlení. Výzva na 2 miliardy korun, už máme jednu miliardu za sebou, takže samozřejmě ty prostory tady jsou, jde samozřejmě hlavně o ty nízkopříjmové skupiny jako takové. Ale co považuji za k sociálnímu bydlení a k té výstavbě, k těm cihlám, velmi důležité je, aby se neřešily osoby příslušnosti k určité cílové skupině. Jsem senior, nebo jsem samoživitelka, nebo jsem taková, nebo maková. My přece musíme řešit to, že mají problém s bydlením ty osoby. A je úplně jedno, jestli jsou samoživitelky, nebo to je sám muž a tak dále a tak dále. Takže my samozřejmě s obcemi řešíme tyto věci. Pro nás je ale zásadní, že obec si musí říct, co potřebuje na svém území. Přece jim to nebudeme vykládat my tady od stolu. Obec musí přijít s tím, ano, mám takovou a takovou skupinu obyvatel, potřebuju takovou a takovou pomoc, ale u nás obci všichni bydlí, jenom samozřejmě se dostávají do nějakých složitějších životních situací, pak tedy potřebují sociální práci a pomoc od státu, abychom jim pomohli. Druhá obecně řekne, my máme takové lidi, ale bohužel nejsou ty byty, my bychom skutečně využili tu výstavbu. Pak je jasné, že obec si může dokonce vybrat, jestli půjde a na co všechno je podpora i teď z toho integrovaného regionálního operačního programu. Chci si koupit byt pro ty lidi v normálně tržním prostředí, zasadit ty lidi do společnosti, nebo mám opravdu nějaké problémy a chci vystavět nový bytový dům. A pokud chci vystavět nový bytový dům, to je to, co pořád řešíme, my neumíme postavit jeden byt. Takže samozřejmě řešíme ten bytový dům v tom kontextu pro účely sociálního bydlení, tak to je to omezeno počtem, aby jsme samozřejmě ty lidi desegregovali a nevytvářeli nová geta. Na druhou stranu
pan Čižinský měl velkou pravdu, když jsme spolu mluvili o tom, říkal, pozor na to, Praha neumí stavět domy o 12 bytových jednotkách, kde bychom vzali ty pozemky, to prostě není tak jednoduché. Přesně to jsou pro nás impulzy, už dneska řešíme 100 bytové jednotky z těch, vlastně, z těch bytů, potom oni budou mít nárok na dotaci na 20% z toho 100 bytového domu, to znamená 20 bytů může být za plnou dotaci, zbytek za zvýhodněný úvěr, a to znamená, budeme kombinovat dostupné a sociální bydlení. Ale já opravdu bych tady mohla mluvit hodiny a hodiny, protože je nachystáno spoustu materiálu, podkladů. My budeme předkládat do vlády v říjnu letošního roku. Pojďme udělat seminář v září, už bude spoustu věcí vydiskutovaný, můžeme si tam o těch věcech skutečně popovídat, ale myslím si, že by to byla vhodnější platforma než tato mimořádná schůze. Děkuji za pozornost. Tak já také děkuji. Nyní prosím pana předsedu Farského, připraví se pan předseda Bartoš, následuje místopředsedkyně Aulická, paní ministryně Němcová, pan předseda Bartošek a pan předseda Stanjura. Prosím, pane předsedo. Vážený pane předsedající, vážené kolegyně, vážení kolegové, tak jak zaznívají tady vyjádření jednotlivých klubů a členů vlády, tak z toho vyplývá, že opět nebude schválen program a tím pádem se k slovu dostane jenom pár těch, kteří mají přednostní právo. Já bych chtěl ty, kteří jsou v klubech, které dopředu avizovali, že snad program nemají schválit, ještě požádat o to, ať se zamyslí nad tím, jestli je to úplně správné znemožňovat tu demokratickou diskuzi, znemožňovat vystoupení dalších tématů, který se skutečně týká mnohých a v mnoha lokalitách je velkým problémem, který se určitě nezmenšuje. To k té formě, která nás tady za chvíli čeká, doufám, že nebudeme svědky dalšího. Pane předsedo, já vás přeruším, mám pocit, že stoupá hladina hluku v sále, já bych poprosil o klid. To k té formě, já doufám, že nebudeme svědky dalšího znemožnění demokratické diskuze. Co se týká merita věci, já se v tomto rozpomenu na své osmileté působení starosty v Semilech, kdy jsme tento problém cítili jako významný. A také jsme se ho pokoušeli řešit. Ale možnosti starostů byly výrazně omezené. Situace, kdy si pro dávky chodili žadatelé na úřad, kde byly vypláceny sociálními pracovníky, kteří je nevypláceli ze svých peněz, ale státních peněz, což jsou tak trochu ničí peníze, není samozřejmě úplně šťastná. Nenavrhuji v tom, že by to měli vyplácet ze svého, ale navrhoval jsem a tehdy jsem žádal odpovědné pracovníky k tomu, ať obce připustí ne k rozhodnutí finálnímu, ale ať od nich získávají informace. Sám jsem nabízel, protože jsem viděl, že byly několikanásobně předražené ty nájmy v ubytovnách oproti standardnímu bydlení. A to Semily při 9 000 obyvatelích mají takřka 600 bytů. Takže není to tak, že bychom byla jedna z těch obcí, které rozprodali bytový fond a v zápětí žádali po státu dotace na výstavbu náhradního sociálního bydlení. Ale co bylo zvláštní, tak stát tuto podanou ruku odmítal. A já zároveň chápu naprosto postavení té sociální pracovnice, té úřednice, úředníka, který ve chvíli, kdy za ním přijdou žadatelé o dávku, mnohdy s výrazným zvukovým projevem si domáhají dávky, že ty úředníci nejsou ti, kteří by řekli ne, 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 vy si to nezasloužíte, já tady ušetřím ze státního rozpočtu nějaké peníze a pak budu čelit vyhrožování z vaší strany. Přirozeně v takové situaci dávky vyplácené rostly. A proto, protože myslím, že odpovědnost k veřejným rozpočtům by nám měla být všem vlastní od všech, kteří jsou nějakým způsobem napojeni na veřejné prostředky, jsem jako starosta navrhoval, že jsem ochoten podepsat se pod vyhlášení toho, jaké jsou maximální, průměrné, jaké jsou nájmy v té obci. Protože pokud má obec v 9 000 obci 600 bytů, tak už skutečně do cenové hladiny vidíte dost podrobně. Ze strany těch, co vyplácejí dávky a jejich nadřízených, ale bylo řečeno, že vlastně jako děkují, ale že jim to stejně k ničemu není a k ničemu nepomůže.
To je za námi. Tato debata je roky pryč a určitě není z toho, že to tehdy nezafungovalo. Nebudu nějakým způsobem tady obviňovat současnou vládu, ale já bych chtěl nabídnout pomocnou ruku ze strany obcí samospráv, ze strany starostů právě k tomu řešení, aby ubytovny, když už musí být jako řešení některých případů, kteří se nedostanou k lepšímu ubytování, byly skutečně tím poskytovatelem ubytování a ne extrémně ziskovou oblastí pro jednotlivé pronajímatele a provozovatele těchto ubytoven. Jako starostové tyto informace máme, tyto data máme k dispozici a my nemusíme být těmi, kteří rozhodují, ale jsme připraveni tyto informace poskytnout v rámci celé republiky v jednotlivých konkrétních obcích těm odpovědným, kteří o nich rozhodují. Protože se nejsem přesvědčen o tom, že nějaké plošné řešení, které tady je teď navrhováno, je tím správným. V situaci, kdy oproti těm částkám snížíme doplatek z 80 na 50 nebo na 60%, se může dít to, čehož jsem byl v naší obci také svědky, že prostě ty nájemníci podepisují vyšší smlouvy s vyšší částkou a ten pronajímatel od nich část nepožaduje, protože to je ta část, kterou stát nepokryje. A já bych nerad, aby to vedlo jenom k tomuto, aby v podstatě se nafoukly ty částky, z kterých vyplývá normativ a jenom vedly k tomu, že se bude vyplácet plus minus stejně, jenom s větší mírou podvádění. Takže znovu říkám, je dobře, že tuto debatu otvíráme, doufám, že ji otevřeme skutečně pro celou poslaneckou sněmovnu a nejenom pro ty s tím přednostním právem. A za starosty nabízím pomocnou ruku k řešení tohoto problému a k tomu, aby byl vyřešen skutečně ne v závěru, to znamená ve chvíli vyplácení mnohdy přemrštěných dávek, ale co možná už v tom základu, který k tomuto vyplácení vede. Tak já děkuji a prosím pana předsedu Bartoše, připraví se místopředsedkyně Aulická. Vážené kolegyně, vážení kolegové, já se teda omlouvám, že si beru po druhé dnes toto přednostní slovo. Já si nemyslím, že tahle debata, která se tady vede, a děkuji paní ministryni, že zde vystoupila, je pro ty poslance, kteří tady sedí. Tahle ta debata reálně prostě je pro těch 300 tisíc domácností, které v tuto chvíli nějakým způsobem tyto dávky jednu nebo druhou využívají. Prostě ty věci nejsou zde v Poslanecké sněmovně pro nějaké naše potěšení, ale lidé sledují to dění v Poslanecké sněmovně a my se bavíme o velmi rychlém postupu ve věci tohoto zákona. A já jsem tedy zaznamenal třeba zajímavá čísla a protože tu důvodovou zprávu, kterou jsme studovali, tak mě dost vadí, když se tady v předchozím vlastně v jednou větou bavíme o tom, že vlastně ta maminka má nějakých 7200 na dvě děti a to jí stačí. A pak v druhé větě se tady hází s miliardama, jako by se nechumelilo. Ten předpokládaný odhad je v maxim úspor na ministerstvu je v maximální výši zmíněn 1,2 miliardy, pokud se nepletlu. Takže žádné úspory miliard, ale 1,2 miliardy. Já jsem ve své úvodní řeči jasně položil otázku, která se týkala personální náročnosti na úřady práce. Opět, v důvodové zprávě se hovoří o 300 milionech nákladů. Máme my ty lidi, kteří by pak budou kontrolovat do toho terénu, budou provádět ta opatření, která mají ušetřit 1,2 miliardy, nikoliv několik miliard. Máme my ty lidi, když v současné chvíli, a byla to velká otázka před volbami, nejsou ani peníze na výplaty sociálních pracovníků v regionech, to není Středočeský kraj, to je Ústecko. Já jsem taky ze severu, jsem z Jablonce nad Nisou, tam je Tanvald, Smržovka, jezdí do Děčína, vím, jaká je tam ta situace. Takže ta moje otázka šla skutečně na to, jaká je tato úspora deklarovaná, v té důvodové zprávě se hovoří o těchto čísel. Druhá věc, a ta tady zazněla, prostřednictvím pana předsedajícího, děkuji kolegovi Bartoškovi, ta tady zazněla taky. Tady se hovoří o platnosti od 1.1.2019. A pokud ministrině tady zmiňuje, že v těch podmínkách toho čerpání obchody s chudobou je v tuto chvíli 8,5 tisíc
poběratelů těchto dávek reálně asi 13,5 tisíce tedy lidí, pokud bereme, že jsou to rodiny, a ten program dostupného bydlení z pera MMR není ještě schválen, ten zákon není předložen. Mě by zajímalo, jaká je ta další štace pro tyhle ty lidi na těch ubytovnách u těch spekulantů, protože to znamená, jestli my jim tu dávku seknem k 1.1.2019 a nemáme alternativu, kam ty lidi dáme, a je vidět, když se bavíme o 8,5 tisících, a to říkala paní ministryně, ale 13,5 tisících, protože ty dávky jsou na dospěláka, tak je v tom taky 5 tisíc dětí. Mě by zajímalo, teda, když ty byty nejsou připraveny, sociální byty nejsou stavěny, neprobíhá rekonstrukce nějakých bytů, ty obce nejen v Praze třeba prostě ty byty nemají, a my teda vyřešíme problém s obchodem s chudobou k 1.1. v zimě, kam my jako strčíme těch 8,5 tisíce dospěláků a těch 5 tisíc dětí, který evidentně jsou v tom celkovém počtu osob, který z toho nějakým způsobem na těch nejhorších ubytovnách žijí. Takže my můžeme kritizovat, a je to správně, ty nedůstojné podmínky, mnoho lidí, kteří tam bydlí, hygienu, ale doprčit z další štace je skutečně jako podmost. Jo? A my v Praze chodíme dělat nějaký guláše a rozdávat nějakým potřebným prostě jídlo. A já se potkávám s těma lidma, kteří prostě už jsou i na těch Charita ubytovnách. A tam prostě máte 20 dní si to vyřešit. Protože podruhý už vám to neobnovějí. A prostě končíte. Jo? A prostě já jsem to 21. století, bohatý střed Evropy. Jo? A my skutečně řešíme jako to, že a prostě ty lidi to nedají, no tak asi na té ulici prostě jako zmrznou, umřou, nebo jako tam není žádná další štace, oni neodejdou někam do sídliště Lumík 2, no to je ta poslední štace, když se podíváte, jak to vypadá u sousedů Slováků u Košic. A tohle je třeba řešit. A prosím vás, nehrajme si s těma číslama, jako že to nic neznamená. Jo, to jsou jako 50 tisíc lidí, kteří mají třeba teď nějaký bytový problém, je úplně nejakutnější, ubytovny, azyláky. Jo, to jsou prostě normálně ty živí lidi. A mě to strašně vadí, že se tady bere takováhle jakoby až chladná debata o řešení problému, protože prostě pro mě lidi jako nejsou problém. My chceme, aby ty lidi v České republice měli kde bydlet, aby mohli důstojně žít. A prostě tam musí být jasný postup i na těch jednotlivých meetingách, kde je to MPSV, kde je MMR, kde je ministerstvo financí, aby tady nevznikl nějaký zákon, který řeší jeden fenomén a neřeší ho de facto. A na druhou stranu jsme si tím prostě vyrobili další velkou skupinu lidí, kteří se přesunou z těch 300 tisíc domácností, co berou nějaký dávky, do těch 50-60 tisíc, kteří jsou už teď konfakt v prčicích, protože bydlejí na těch ubytovnách, v těch azylákách. To je prostě problém. Takže nahlížejme na to takto a neházejme tady, prosím vás, tady miliardy a tady maminky se 7 tisícema, prostě jsou to všecko lidi. Tak to jsem chtěl jenom dodat. Děkuji. Tak já také děkuji a prosím jste předsedkyni Aulickou, připraví se paní ministryně Němcová. Děkuji za slovo, pane místopředsedo. No, dovolte, abych teda reagovala ještě i na tu proběhlou diskuzi. Také jsem už nechtěla vystupovat, ale víceméně mi to opravdu nedá. Jenom dovolte vaším prostřednictvím na kolegu Bartuše. No, já si právě myslím, že to je právě ten důvod, proč si za KSČM myslíme, že opravdu tohle to není v současné době vhodná diskuze na půdě poslanecké sněmovny, protože je potřeba si vydiskutovat další navazující problémy a navazující legislativu, které, jak tady řekla i paní ministryně Němcová, tak paní ministryně Dostálová, že se vlastně připravují a ten soulad je opravdu nutný a proto si i myslíme, není to prostě na projednání poslanecké sněmovny a je opravdu nutné o tom diskutovat. A to jak na třeba půdě nejenom sociálního výboru s příslušného ministerstva, ale třeba pro výbor regionálního rozvoje a tak dále, protože ta součinnost potom s těmi obcemi je opravdu, opravdu důležitá. A proto vnímáme jako ano, prostě vyskytl se tady návrh dvou zákonů nebo novely dvou zákonů a nemyslím si, že je opravdu vhodné k tomu hned prostě dělat mimořádnou schůzi, když my vlastně nevíme, v jaké podobě a vlastně v jakém konečné fázi to půjde do té poslanecké sněmovny. Takže to je jedna záležitost. A možná bych chtěla podotknout, já se omlouvám, ale já si myslím, že 300 tisíc obyvatel, kteří jsou v této nouzi, o kterých jste tady, nebo prostřednictvím vašeho předsedající, pan kolega Bartoš mluvil, tak bohužel si myslím, že ty dnešní diskuze opravdu nějak nereflektují a nějaký nevnímají. Vnímají to úplně
úplně jiní lidé a víceméně i lidé, kteří prostě žijí tím běžným životem a která prostě ta situace opravdu dlouhodobě, a teď to řeknu, štve. Úřady práce. Já jsem seděla na úřadech práce k této novele a můžu vám říct, že úřady práce mi jednoznačně řekly, no my jsme rádi, že konečně Ministerstvo práce sociálních věcí přišlo s něčím razantním, po čem voláme. Dlouhodobě voláme, ať se nám to líbí nebo ne, jsou tam prostě nějaké zásadní změny, ať už je to umožnění šetření státní sociální podpory, protože do této doby státní sociální podpora, kde jde vlastně 80% těch dávek, všech dávek, neměli možnost dělat šetření v místě v bytech. A já tady na kolegu Bartoška vaším prostřednictvím jenom bych dodala, já už jsem mu to samozřejmě zdědila. Víte, jak je nemožné, doslova nemožné prokázat, že když přijdete do bytu, kde je 20 lidí, prokázat, že těch 15, 16, že tam jsou na návštěvě, samozřejmě to neprokážete, protože ti zaměstnanci toho úřadu práce ve spolupráci s městskou policií, se státní policií by tam museli chodit denně. Denně, a to jim prostě neprokážete, takže to je ten problém. A že máme teď velký problém s přílivu z Evropské unie a především ze Slovenska, no to je samozřejmě pravda, nikdo to do této doby nechce řešit. Máme problém vůbec jejich socializací, protože ti lidé nejsou schopni vůbec víceméně sociálně komunikovat a vůbec se přizpůsobit nějakému běžnému životu, protože ti lidé to prostě neznají. Chodí k nám ve skupinách 15-16 členů a další příbuzenstvo na ně navazuje. Je to problém i ve školství, ve zdravotnictví, ale tohle to prostě zatím se nikde neřeší a dopady jsou opravdu razantní. Vyrůstá nám tady třetí a čtvrtá generace, která nezná slovo práce. To je prostě realita. Ti lidé neví, co to je pracovat, neznají pracovní návyky, neví, co to je ráno stávat do práce a nedaří se nám ani, aby vodili děti do škol, protože oni ráno stávat nebudou. Máme tady řízené sestěhovávání. My máme 30% nepřizpůsobivého obyvatelstva v Ústeckém kraji jenom proto, že máme řízené sestěhování. Odkud? Především z Prahy a Středočeského kraje. Máme zvyšující se počet negramotných lidí. V Ústeckém kraji je to razantní počet, protože nejsme schopni ani ve školství je pomalu naučit číst a psát. Oni se naučí maximálně svůj podpis, ty děti tam maximálně dochází, ale učitelé nejsou schopni je něco naučit. Odchází nám běžně v 15 letech ze 7. třídy, protože dneska nemůžou propadnout více jak dvakrát, takže nám běžně odchází na úřady práce hromadně a víceméně s nima nic neuděláte, protože je nikdo nikam nechce, nemají ani dokončené základní vzdělání. Chtěla bych tady říci, možná to bude někde z návrhu, výjezd sociálního výboru. My jsme měli v roce 2015 výjezd sociálního výboru do našeho kraje. Měli jsme samozřejmě i jiné témata, ale tohle bylo téma, které jsme tam řešili. A myslíte si, že se něco změnilo? Minulé vedení Ministerstva práce sociálních věcí, ale i pro místní rozvoj, tam de facto byly prostě pečení, vaření. A co se změnilo? Nic. Nic, až nyní se prostě přichází s něčím razantním, ano, chápu, dopady by někde byly a proto říkáme, musí tam se navázat to Bčko, ať už je to zákon o sociálním bydlení nebo další legislativní možnosti pro samotné obce a kraje. Je opravdu potřeba zabránit biznisu s chudobou, ale chtěla bych vám říci, lidé na ubytovnách, z 80% jsou tam lidé, kteří prostě neuměli žít ve svých bytech. Odcházeli z nějakých důvodů, ať už samozřejmě dluhové pasti a tak dále. Ale z 80% ty lidé prošli klasickým standardní formou bydlení a prostě oni nedokázali žít ve této bytech a proto zůstali a končí na ubytovnách. To je prostě realita. A kdybyste se zeptali, co udělají s bytem, který jim dáte jako obec, tak ho prostě zlikvidují, zdevastují. To je pravda. Já bych jenom chtěla zmínit, že ve státní sociální podpoře, tak jak je navržena, tak co se týče financí, tam téměř žádné finanční dopady na ty příspěvky na bydlení nejsou. Opravdu nejsou.
Ano, řeší se tam akorát další věci, kterým by se eliminovaly možnosti zneužívání dávek, a to je především v té části, kdy se ruší trvalý pobyt, protože bohužel i některé rodiny, a běžně myslím, to využívají, se záměrně prostě rozdělují, takže většinou manžel se rozvedou a má hlášené trvalé bydliště na obci nebo na městě a zbytek rodiny pobírá prostě dávky tak, jak potřebuje, protože se posuzují jako samoživitelé, samoživitelka s dětmi. To je prostě holý fakt a myslíme si, že třeba touto změnou by mohlo dojít k vylepšení té situace a vyeliminují si nám tyto doplatky. A ta hmotná nouze, ano, tam je především na ty nestandardní forma bydlení. Ale řekněte mi, jak je možné, že se umožňuje, do této doby se umožňuje dávat doplatek na bydlení, nestandardní forma bydlení, i na nebytový prostor, kde jenom stavební úřad posoudí, že to vhodné k bydlení je, ale kam ani hygiena nechodí a neposuzuje to. A na základě tohoto rozhodnutí tam může jít ten doplatek. To znamená, my sami jsme dovolili legislativně, že se umožnilo to zneužívání toho doplatku na bydlení do těchto forem bydlení, protože pak si tady stěžujeme, jak ty lidé bydlí. Ano, je to pravda, ale my sami jsme to legislativně umožnili. To je jedna věc. Chtěla bych říci, že se tam najíždí postupně v rámci té legislativy, ale samozřejmě možná to bude nedostačující i v tom návrhu, tam se dokonce ty zásadní změny navrhují od 1.7.2019, ale myslím si opravdu, že je to na značném souladu těch obou ministerstev i ve spolupráci s ministerstvem financí a tak, jak se potom tady napříč politickým spektrem vlastně sjednotíme na těch všech úpravách, které s tím souvisí. A co je důležité a co my prosazujeme, je revize. Celá revize nepojistného dávkového systému na těch úřadech práce, protože je to opravdu nehoráznost, co se nyní děje a myslíme si, že tak, aby jsme se k něčemu dostali a k něčemu uspěli, tak především ta revize je nutná. A teď mi dovolte ještě pár poznámek. Práce v terénu. Já musím říct, že většinou všichni lidé zainteresovaní do této problematiky, jak z úřadu práce, tak z těch sociálních odborů, měst, obcí, ale i ve spolupráci se státní policií anebo s městskou policií, tak se snaží řešit tu situaci, ale bohužel vždycky jenom na úroveň nějaké konečné legislativy. A věřte mi, že kdo sedíte v zastupitelstvech těch měst a obcí, tak Na každém zasedání určitě slyšíte, jak si k vám chodí lidi stěžovat, co mají dělat, že už toho mají plné zuby žít s těmito lidmi, protože jedna, a teď budu prostě rodina nepřizpůsobivá, vám zlikviduje celý vchod, potažmo, protože na sebe naváže další lidi, tak vám zlikviduje celý dům. A proč myslíte, že z Ústeckého, Karlovarského kraje odchází tolik lidí? Protože už toho mají dost. Oni nechtějí žít, aby byli rukojmí, aby opravdu byli rukojmí těch ostatních lidí. A není vám, když se bojíte o své děti, když jdou ze školy, když vám napadají, dneska je normální v Ústeckém kraji, Karlovarském, dětské genky. A čí jsou to děti? To jsou děti právě bohužel většinou těch nepřizpůsobivých obyvatel. A zatím ani policie s tím nemůže nic dělat. A nemyslím si, že třeba dětské genky byl fenomén jenom Ústeckého nebo Karlovarského. Myslím si, že to je fenomén už vlastně téměř všude. Takže to by bylo opravdu za nás a proto bych vás chtěla jenom požádat, aby tyto záležitosti, které nás trápí, aby jsme si vydiskutovali opravdu na platformách, které s tomu jsou uspůsobeny, protože nevěřím tomu, že jak tady všichni sedíte, že, a nemyslím to špatně, ale každý se trošku zaměřujete na jiné téma, že tomu opravdu rozumíte a mohli byste k tomu věcně něco říci. Děkuji. Já také děkuji a poprosím paní ministryni Němcovou. Připraví se pan předseda Bartošek. Tak, vážené dámy, pánové, nechci už dále zdržovat. Myslím, že už svoji chvilku slávy jsem si dnes prožila. Nicméně pokud zejména pana Bartoše, ale jak i vás ostatních, ty čísla, jak když hovoříte, že ne, tak vidím, že vás zajímají a velice. Tak aby opět nedocházelo i dál k nějakým dezinformacím, tak teď zejména panu Bartošovi přes pana předsedajícího k těm číslům. Těch dětí není 5 000 v ubytovnách, těch dětí je 3 205.
Celkem to je 13 513 osob, které jsou, a je to na dávky na počet domácností 8 521 dávek měsíčně. Pokud těch 8 521 domácností neboli pokojů v ubytovnách, jak chcete, rozdělíme poměrově, tak konkrétní čísla jsou 70% jsou jednotlivci. Je to 6204 osob z těch 13 513 osob, anebo z 8521 dávek. Z těch 8521 dávek jde 1000 dávek pro dvě osoby, 498 dávek pro tři osoby, pro čtyři osoby je to 333 dávek, to znamená 333 pokojů, kde bydlí tři osoby, 228 pokojů, kde žije pět osob, 109 pokojů, kde žije šest osob a 70 pokojů, kde dokonce bydlí sedm a více osob. To je pro vaši informaci. A druhá věc, kterou jsem jenom chtěla už připomenout na závěr. Byť jsem přesvědčena o tom a myslím si, že velmi efektivní je zejména k vašemu času věnovat se návrhům zákonů a novel, když přijdou sem a projdou kolečkem. Nicméně pokud jsem